Kapitola 0 až 15b, strana 1, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vymaluj polovinu. Cože to mám vymalovat? Matýsku, prosím tě, vysvětli mi, co to je polovina, jak to vypadá. Vymaluj polovinu. Vidím čtverec, uprostřed vidím čáru. Aha, a ta čára to rozdělila na dvě stejné části. A těm dvěma stejným částem říkáme polovinu a ty si jednu polovinu vymaloval. Jdeme na to. Vidím čtverec uprostřed čáru, dvě stejné části a já jednu z těch polovin vymaluji. Ty si vymaloval tu napravo, já zkusím tu nalevo. Obdelník. Uprostřed čára, Rozdělila na dvě stejné části, tentokrát si vyberu tu napravo, pravou polovinu, kruh uprostřed čára, rozdělila na dvě části, a kterou polovinu já si vyberu, to už je jedno, tak třeba tu levou. A hodiny také, podobně jako kruh, rozdělený na dvě stejné části, a nyní si vyberu tu půlku, která je napravo. Tak, vymaloval jsem vždy jednu polovinu.